a pánové, právě jsme přistáli na letišti v Brně, kde místní čas je 1 hodina a 30 minut odpoledne a venkovní teplota vzduchu 31 stupňů Celsia. Pro vaše pohodlí a bezpečnost zůstaňte prosím všichni sedět připoutání na svých místech až do úplného dostavení letadla a zasnutí světelných transparentů připoutejte se. Poté prosím bejte zvýšené opatrnosti při otevírání úložných prostorů nad vašimi hlavami, nebo zavazadla a předmětných úložkách se mohla při přistání posunout. Dámy a pánové, jménem letecké společnosti Travel Service a cestovní kanceláře Exit Tours se s vámi loučíme a přejeme vám šťastný a příjemný návrat do vašich domovů, po případě pohodlnou cestu do vaší cílové destinace. Dámy a pánové, ještě jednou se vám omlouváme za zpoždění a budeme se s vámi těšit opět brzy na shledanou na palubách našich letadel. Děkujeme za pozornost a jménem celé posádky pana kapitána Jiřího Rolka vám přejeme hezký zbytek dne. Dámy a pánové, žádáme cestující, kteří dále budou pokračovat let do Ostravy a vyčkali na svých místech na další instrukce. Děkujeme. Ladies and gentlemen, we have just landed at the airport in Brno. The local time is 1:30 p.m. and the outside temperature is 31 degrees centigrade. For comfort and safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft is to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful in opening overhead lockers because items may have moved during the flight. Ladies and gentlemen, on behalf of Service Airlines and Travel Agency Exit Tours, we wish you a pleasant journey home or a pleasant journey to your final destination. Thank you for your attention and we hope to see you soon. Ladies and gentlemen, we would like to apologize for our delay once again. On behalf of crew of Captain Jiří Rolak, we wish you a pleasant day. Goodbye.